Dvě chyby za sebou, třetí hrůza. No. Lucko. Máme, hezky dobře. A už lepší. Tu to bylo hrozný. Postavte se. A zrychli. Obsadíme, každá svou. Máš moji. A zase, nikdo nezůstane sám. Monča už může být. Moni už běž. Jo, Pazíme, máme! A včera ta jedna holka, Jak když hrajou žečky. střílela tresty. Jedna chyba za druhou. Střílela tresty a normálně. A už pořádně. Škoda, Kiki, hezký! Máš. Takhle teda z dálky. Hezký, Ivanka, výborně. Tak a jdeme. Hezký, holky! Stoj, Báro, stoj! Dobře, Pěkný obrana. ruce! Pěkný obrana. Furt ty ruce! Dobře, Kačko. To je hezký, Kačko! Pěkný obrana. Jo, tam je pod mikinama nikdo. A dáme, holky, jedem! No! Pak pěkný kiky. A jde do toho. Jarinka, chceš bomba, ne? Chceš tu to? Ale jako já nestíhám tady s tím ovladačem, jo, vy. Vy nemáte. Hezký, Ivanko! Martina má! Tak, čistě, hezký, holky. Pěkný! Disni! Super, holky! Že já to časomíra. Vy se předbíháte, koho tam naťukám dřív, co? Pojď. Hezký, Ivanka! Obsadíme, Maruška. každá svou! Hezký! To jsou chyby útoku. Přešlo. Hezký. Útok musí bez chyb, holky, jo? Moni, hoď to. No. Hezký, Keke! To je ono! Krásný! Třeba rozběhla. A že to je dobře, ne? A je tam, holky! Holky, pojďte jedna. Zůstaň před. Krásný, jo! Béro si daleko vodní. Dávalo se tím 5 minut. Bacha mezi, jo? Hezky.
za pičou. Ivanko, jenom se na ně víc lépe, oni to budou všechno chtít mrtkal nahoru. Jinak nikam nechcete tím. Pěkně, Moni. Pojď, Pavli, pojď. Nevadí. Pěkně, holky. Pěkný holky. Pojď si vyvotoč. Hezky, holky. Lepší, pojďte ven, postavte to. Mysli na ty přihrávky, přesný a rovný. Sebereme. Pojď, Štěpy, pojď tělo. Pěkně, Štěpá. Super, čistě. Super. Pojď, běž. Pojď, Káťo, pojď. Hezký, super. Holky, líp to pojďte házet. Dobře, Kiki. Stoj! Pěkně stáň. Pořád stůj! Pořád! Pěkně, Monče, pěkně. Super! Holky, mluvte! Nemůžeš tleskat, když máš tohle dušále. No, vidíš. Pořád, super obrana. Je to aspoň nějak vyrovnaný řek? Za tebou, Kiki, no, rukání! Buď u ní. Uní! Každá jednou, furt uní! Seš daleko, Kiki! Furt s ní! Drž. Dobře! Pojďte hrát. Pojď, Pavli, pojď. Pojďte se uvolnit, tak má ku mně. Pojď, Jaruško. Hezky, holky. To je ono, obsazuj. Neházej to na nohy, vidíte velká! Mluvte spolu, holky. Ustuj. Nepusí! Pěkně, Kristý, hezký. Furt ty ruce budou! Holky, fandíme na střílet. Napevno a furt! Dobře, Mája. Hraj! Pojď, Moni, pojď! Pořád tak. Výborně, Ivanka, super. Počkej, vám se věnu opíte. Ty jdeš pít nebo? To už nesmím. No pojď jako. No když tak tam půjdu já. Hezký. Super. Pojď, na ní. Nevím. Magi, měla si ruku. Poslouchejte, my vám řekneme ruka, jděte do střely. Pojďte. Holky, mluvte, spolu jste 2 na 1! Teda Pavli. Nepuste, tak, super. Trvá to dlouho, Nebylo ta nám nahrávka. vůbec jako tady. No. Prosím, když se rozlíbeš. Nebuď, já jsem pak nervózní. Víš, jo, nekryč. Zapnem. No. Hezky, pěkně, Ivanko, takhle. Hezky, ale.
No, to ale nic nebylo, když byla ohnutá. A dvakrát jste se připravili moc respektu, že jste odehráli. Baruš furt! Pěkný. Uděláme nějaké foto. Pojď do nich! Janina, dej, zůstaň! Jo, Matěj, to sleduje. Matěj, veď nesenka. Hezký, Pavle, máme. Je tam Kači. Dobře! Hezký, pěkně holky, to stačí, super. To ještě popřišla za 3 minuty, to jsem ještě volala kde. Jo, co bylo? No, všichni mi říkají, ona bohužel. Jedem, super. Před ním! Jo, pěknej. Terenko, chceš to sledovat? Takhle jo, ale nesmíš chodit do hřiště. Jo, nesmíš chodit do hřiště. Tady pojď. Dobře, Katka! Tady buď, Tarinko. Já tě to příští týden připomenu. No to už myslím, jaký ten další. Já už to vím. Jo. Tereska, sem pojď, halo. Ona mi to dává asi na celý léta. Teresko, sem pojď. Hezký, Katka, výborně. To všechno půjde nahoru. Když se kdyby aspoň třeba chtěli přiklopit, že to chci dolů, ale oni to všechno. Takový šita. Není dobře! Tak to zakřičné. To jsem tady říkala. Holky, to už je druhý! A ona mi říká. Tady pojď sem. Nevadí, pojďte dál! Dobře to zastavujete! Jako, co asi dělala? Tereska, tam si tě odnesou, jo? Vzádu. Báro, máš? Tebe botáska je opravdu občas úplně vymaští. Pěkně, Pěkně, holky! To si myslel jako jak, Pavle? Postavte se, domluvte se. Víš jako co? Jako škoda Tady. tomu babíkovi. Takovou co jsem... Ještě pojď. Super, holky, super! Když já jsem tlustej, ale kdo pá? Ale ne, víš, že dělá ráda. Terenko, pojď sem. Nikolka, kde pa? Pojď sem. Zavolej, pojď sem. před, hodně. Dobře, Janě! Pěkně! Pozor, já to uklidím. Já taky Ruch to byl, říkám. Ano. Ty. Jste tam přes taky věci, člověče Marka. Báro! Dlouho, Báro. Hezky! Hezký, Katka, super! To musíš fandit, Tero. No. Pozor na
zlato. Holky, dobrý, už děláš chyby, pojďte. Sebereme teď, nevadí, bacha na tu vejšku. Holky, dáme góla. Je tam holky. Pepino, rozjeď to. No. To jo, ale Dupej. tady nechoď tam. Hezký, Marti. Pěkně, Aruška, pěkně, super. Vevnitř. Jdi vevnitř. Tyčka, Katko, bacha, a mezi. Hezký, bezvadný. Pěkně, super. Jo! Tam. Dobře, Míša! Pěkně, přešla, super. Čo má skoro smazané? Na ní až. Pěkně. Furt s ní staň. Snažte se být, ne? Hezký! Jsi dostala do voka, veď? Pavli. Tak jsem předvedl. On si jeden dala. Dáme góly, Pojď, holky. Jaruško, Ja. Terenko, nechceš čurát? Co? Pojďte, sebereme holky v obraně. Stoj, Verčo, stojí. Super, Verčo. Dobře, Pěkný, Verčo. Ty vole, Dejte čáru. Pavli, až mi bude svrbět znova, který... Těpa tělo! Pojď ruka. Pěkně, obrana. Super, výborně. Ivanko, bacha nohy, jo? Čekaj v obsadí. Bacha na nohy. Tak, super. Holky, super je to. Pavli, už mi zase začíná, jo? Holky sebereme, nevadí, pojďte. Verčo, stůj. No? Výborně, Míšo. Evono, Monča. Pěkně v obraně, Míšo, paráda. Míšo, udělal jsi si krok proti. Nevindavej, jo, Terinko, to už nevindavej. To by se tady moc kutáleli. A seberem holky. Holky, koukáme po balonu. Verčo, stála si v pohodě. Nevadí, nemáte kousat do ramene. Verčo, obsadíme, pojďte. Kristý, obsaď, napevno. Hezky, Verčo, to je ono. Jenom to je ono. Tak pojďte stabilně. Pěkně, jo, super.
13-8. Nespadněte, Rinko. Tak je do konce. A nebo to pojďte. Hezky holky vzadu, Super! Bacha na nohy! pojď s Káťou. Voda, Kristý. Co to je? Pojďme, na pevno, Hezký, Pavli! A jdeme, jo, Pavli? ale a jen to můžu dát. Dej si kliky za trest, jo, Teprve. si něco a zakončíme to. Nevadí, Pavli. To je urvané. Ještě ti to vylítlo, no. Stoj, tak, super! Pojď, Tivi, pojď. Oni si vás takhle rozhází, tak zůstaň Štěpo na středu. No. Buď Pěkný holky, paráda. A pojďte, obrana se bere zase, pojďte. Dotáhněte to na ně zase, holky. Stůj, paráda, Verčo. Výborně. Paráda, máme holky, pojďte. Veri, Veri. Hezky! Nevadí, Aji. Nebylo pískáno, měli jste hrát. Pojďte, obsaďte holky, dělejte. Tačko. Kike. Je. Počkej, pěkně, ale se nemá. Počkej. Kdo? Tam má někdo bebí? Jo. No, má na kolenu bebí, no. Asi. Tady buď. Počkej, tam nemůžeš. Tady se podívej se. Hele, Tam je rozrychlej. Uběhat, jo. Každá každou. To je ono, pozor. Hezkej! Zase zádem. Jana. Hlavou, no. Nevadí, Mišo. Verunko, nemůžeš to tam takhle odevřít. To bolí jako prase. Verčo, takhle to tam nemůžeš odevřít, jo, teda Marka. A oplatíme. Hezky, super, Ivanka! Hezký. A pojďte si. Obrana. Obrana na čáru, hrajem. Pěkně utéž. Hezky, super, Katka! Obsadíme zase, držte, každá svou. Pojď, ruka. Pěkně, Pavle. A znova všechny Ivanko, bacha na nohy. Neutečou vám. Neutečou vám. Všichni ale musí. Napevno, Kiki. Pěkně. Pojď s ní pořád. Furt s ní buď. Nezůstávej za ní, před ní. Drž, Kiki. To je ono. Paráda, holky, paráda, super holky. Jsou zbytečný, ne, tu ty fauly. To je jako Díky, pozorně. Výborně. Výborně, a ustuj. Pěkně, pane rozhodčí. Pojďte, holky. A stůj. Hezky, máme volno. Ažo. Držo, hraj. Nohy tam byly. Hraj, A máš měla vodu. to první zelená tady. Moniko, 20 sekund. Dohrajem. Klidu, dohrajte. Pojď, holky. Dokončíme. Tak, no, ne. To je ono. A pojďte na zámek. Holky, zámek. Okamžitě, zámek, obrana. Přemýšlejte, dělali jsme to na tréninku. Co potom mám udělat? A byla tam vrtě? Divný, vej. Počkej, poslechneme si, jestli... Musíš jít od startu.
14, 11. Celou to pokoušel, hele, tak Pojď se vedu domácí 14, 11. Teď se Janě nedotkla, uklouzla. Mlčím, no, mlčím. No, když byla metr od tebe, ne, tak dala jí jsem si... tam ruku prostě. Ty spíš to udělej, to co si řekl. Hezky, Míšo! A máme velké! Asi ne. Obsadíme! Každá obsadí. Kači, pomozím! To držení to tady bude. Hezky, Verčo! Máme. Tady na pískání, Monča, ty jdi, Verčo, tam do hry, jdi do hry. Víc do hry. Verčo, Po celým hřišti ty si jdeme. jdeš pro míč! No. Super, Martina! Nikdo jste se neukázal, děvčata. Byli jste v kumnu tady všichni. Nebo no, Mončo. Pojďte, sebereme to čistě! Pěkně, Verčo! Hezky! Aby obtahli brankoviště, není vidět čas. Ale to já mám taky takový tendence, obtah. Je tam, Kači! Míšo, máme! Míšo, máš? Výborně, Míšo! Evono! Nejsou naivní, ale Furt, Verčo, furt. Stůj, ustůj! To je ono. Pořád, Kači, pořád čekej! Nepusí. Přišli na prostředek. Zvedni se, Ruce. zvedni se! Dobře, holky v obraně, paráda! Evono! Do ruky jí to dej. Pěkný holky v obraně, super. Je ruka, ruka, ruka. Neboj se toho. Ruka brány prázdná a ona jí to... Obsadíme holky, nepustíme. Pojďte holky, máme míč. A zase obsadit. Pojďte holky zase, všechny. Úplně všechny, pojďte. Kikino si dal. Pořád, Verčo, musíš být před ní. Usílej. Výborně. Vidíš, Míša, dobrý. Máme. Ale škoda. Holky, čtyřtevkou mu zas. U sebe, všechny u sebe. Všechno jí to musí tam na tu ruku. Ona tam svalně dělá díru, vy tam nestřílíte, ale jí tam nedělá svalně. Holky, pojďte, sebereme pěkně čistě, ustojíme to. Pak asi bych střídala. Jo. Ustuj. A pojďte, roztáhneme to, nechodíme k sobě, děvčata. Dobře, holky, dobře. Dej ho, Verča. Pěkně, holky. Vy ne z toho vystřídáme. Jděte, postavte se, hrajte tam. Obrana celá ven. To je ono. Přesně takhle. Vevnitř, pěkně, Martina, pěkně. Cože? Zkuste sebrat. Hezký, Marťo, super. Holky, krásná sehra. A útok už jděte v klidu na jistej. s bránkou ještě že rozstřílíme. Pěkně, Nino. Přešla takovou hru. Holky, dáme góla. Zrychlíme tam, jo? Tyhle Pavle. A to můžeš každou minutu dát jeden takhle. Já taky. Ono si nevšimne, když běží Kristýna
Tam může střílet v každém útoku. Nepusí, nepusí. Podržte a do jistě. Nepust. Pěkně, Holky. V klidu to vyvezvaš. Tak. Ne. Holky, máte útočnice všechny za sebou. Koukejte se. Teď jsme si to řekli. Jo? No. Pěkně, holky, tak dál. Ty vole, potom. Už jenom. Když se tě trhne nebo verše. Máš na to ruce? A hned vrátíme. Nalepte se na ně, kde střílí nahoru a seberte jim to. Hezký, Štěpo! Dáme goly! A je tam holky, jedem! Jaruška, výborně! A jděte! Přestat hrát. Tady, Saňo. Ani se jí ani nedotkla! Ani se jí nedotkla! Pěkně, pěkně! To už je podruhý. Ty kráso, to není možné. Tak se když tak, Staňo, zastav, ať je vidět, že u ní nejsi. Kiki, ty nesmíš při... No. Pojď tam. Jo, Hezky, to je ono. Holky, seberem šouhonem. Aj. Polož to, polož. No, dobře. Ne, házej. Házej. Není nohou. To ona ví. Obrana seberem, jo? Bacha vybíhá. Hlídej si! Kořínkaj, pozor na to. Ty to chceš mít složitější, veď? Ne, holky, pěkný, pěkný. Obrana pomůže sebereme! Nahoru už mohlo být nějakých 20 gólů. Zabíhá. A já vystřelím a obědu. Veverky, je to dobrý. Klidu po celým, Stáňo, pojď sem, my si nevěříme, tak. Tak a srovnáme holky. A je tam. Přesně. Bacha na přihrávky, jo? Musíš to hezky zračit. Bacha, Kiki. Nebo když takhle vybíháme, tak potom prostě Srovnáno. Holky seberem. Holky, sebereme míč? Musíme. Ani asi se nedomluvili, holky. Jo, ty jsi ještě nepáky. No, na chvíli já to zkusila. Běháme naplno, pak se bude střídat, jo? Jo, oni berou tam. Dá se to stopla. Hrajem! Seberem, holky, seberem. Nedaj. A střed, vole. Hezky! To je ono. Pěkně, pane rozhodčí, pěkně. Stojí tam furt! Dobře. Sledujte tu hru. Hra si od tebe přihrála. To samý. Ale viděli jsme ho tam. A furt popsat. Taňo, Pěkně, Katka, super! Dobře. Holky, pojďte, to vše. Musíte sledovat tu hru.
Ten míč se kutálí metru od ní, ona běží prostě u hráčky, ona se nemůže zastavit další. Tam ještě Kino! Kino, před zabratu! Pojď Marti balon, pojď Marti balon! Na dvakrát popsaďte! No ty, dvakrát si klepla, tak nemůže už klepnout takovou sadě, a nemá. Tu vevnitř! Jdi přední, přední! Hodí, dáme gola. Pojďte obrana, pojďte obrana! Zapojujem, zapojujem! Pojď, běž, Kristi, běž! Přední zůstaň, přední zůstaň! Jenom stůj! Výborně, Kristi! Furt ty ruce, připrav si na ní ruce! Ustojí! Stůj přední, furt! Bude tam aspoň Ta mě tam takhle chytla. Já říkám, pust mě, a ona ty mě také říká. Já říkám, no a takhle. Míšo má. Nedá. Ame! Moni! A holky, pojďte dáme! Hrajem, to se obění! To nevidí. Nemůže to být gol. Na brankoviště. Výborně, Obsaďte na pevno! Každá svou a neutečou vám! Nešíti si na svou! To je ono! Jenom stůj! Paráda! Hezky, Ustůjte, holky, hezký obraně! Paráda! Neví! Stůj! Hezky! A pojďme si promít! Míšo, házej! Hezky, Marti! A my se postavíme, hrajeme! Jdu, dáme gol, holky! Holky taky přišli. Jo. Kristýno, můžeš si za to sama! Máte čas! Hezky, to je ono, holky, to je ono! Tady se připrav. Chápeš, o jednu míň musí být v tom hřišti, vy se musíte střídat s Bérou. Ne, ty jsi z obrany a ty Bára měla hrát. A jakmile Bára vyběhne, tak si běží. Jo! Super, Jano! Běž, Luci. A dáme, holky, jedem! Sebereme a dáváme hned útoku, jo? Holky, dáme gol! Holky, dohrajte v klidu, jo? V klidu hrajem, v klidu. Pěkně si zahrajte, jo? máte čas, nekrácejte. A na jistotu už jdem. Seberem nic! Vevnitř pěkně, Jaruško! A pojďte si pro něj! Jo! Dělej. Ty budeš běhat. Teď se nehoň, teď je přerušená hra. Holky, sebereme, jo? Sebereme to!
má. Januška, super! Dobře, dobře. Pojďte ven! Pojď! Pěkný, Martino, krásná práce. Dej si bonbon. Bez Hezky, Kačka! Už jste dvě, dobrý. Káťo, je tam! Dobře! Pěkně, holky, pojď, Báro, pojď. Jo, jdi radši ty. Jo, jdi radši. Koukej se. Hezky, Nech se. Nech to v klidu. Pěkný, hlavně na mě myslete, holky, jo? Obsadíme to, tam to navíc. Dáme Ivanka, jedem, super! Výborně! Střídání bylo asi moc brzo, jo? Mi to tu hlídaj. To muselo být drahý. Tady byla druhá vybíhala, koukal se na to střídání. Báro. Ale Rita nebyla. Nebylo, no. Neřeš to. No neuděláme nic. Mohli bychom vyhrát. Takže jedu na dovolenou, to víš. A tady už jsme. Tak to nějak dohrajeme. Jak máš si kikina? No tak jsem si, že ty žena nesna. No mohla jít ještě jedna, ne? To je tak. Holky, v klidu! Tak někdo z té obrany. Šumíte. Přemýšlejte, kurva, už. Ale tu ty neděláš nic. Radši ty zpátky. Šup. Postavte tu obranu. Já holky říkám na rovinu, aby hod nebudu. Já fakt na to takhle rychle dohodnu. Vstávám, Kačko. Hezky, Míšo, nechvátej. Verčo, ty taky pojď. Dělej! Musíte dvě. Ale ty jsi nic neřekla, ty jsi řekla běž, já nevěděla, o co jde. Já se na to ptala, jak to je teď, když jsou dvě, ne? Sebereme holku, jo? Víte to slovo. Až se bereme, házíme dopředu. A dáme ho. Jdu, jo, holky. Je tam Lucinka, jo? Tam na vás jenom jedna. Seberem proti! Braňte. Super obrana! Pane rozhodčí, není už konec vyloučení? Je? Tak nastupuješ. No, že jsme udělali to hry. Jsi přerušená hra. Já jsem pak zavolal. No, vyloučený, jo. Jo? A, Přerušené hry se vrací do hry. no. Jo. Hlavně má být ve 21, ne snad. Až ve 21. Nekladejte. A dáme holky! Je tam! To je ona! Je přerušená hra? Já to nepoznám. Nastupuje. Nekladejte. Sebereme holky v klidu, jo? Proti ním! Ale no, protože bychom mohli vyhrát, no. Super, pořád s ní, bez vás. Super! Ven, pojďte, postavte se. Krásný Martino! Krásný. No. Co se to foj, prosím tě. Má úplně vyhrocený trochu. Jo, ty jsi to posrala, ale Báru teda. Hezky, super! Pojďte honem! Dopředu! Čo, poběžte! Kačko, Je tam! Je sama. Klidu, už v klidu! Holky, postavte tu obranu. To nezapískáte. To nezapískáte. Pěkně, Kačko, pěkně si počkala. Držte hubu. Držím. Já už mlčím. Míšo, nedá. Máš, Míšo, nedá. Je marná. Škoda, jo, pěkně si šla, ale. Klidu,
holky bez faulu, jo? Pojďte holky, dáme gola. Nedáte. Marketko, pojďte ven, on by vás nenechal jít ven. A potom jenom čekáš si taky jeden signál a dostaneme. Musí teda úplně dát. Nevadí holky, jdem si pro něj. Může do hry, jo? A můžu taky, Ne, teď jsou tam. můžu Může do hry. Ano, už je tam. Holky, nevzalo nám to chuť, hrajem. Holky, pojďte, sebereme to. Ustuj to. Stoj. Výborněte. Obrana pomůže. Pěkně obsadíme, napevno obsadíme, čistě. A v klidu holky. Pojď tady. Výborně. Klidu do ruky. Holky, nekrátejte si to. Pojď, můžeme na to cít. Stáňo, tak dobrý, Tak vidíte. Škoda, Pavle. Já to úplně úroveň házet. Na silku ruku. To byly prsa, to nebyly ruce. Tohle prsa, ano. Máme holky, koukejte. Obrana to podrží. Janě, stoj. Zvládněte, holky. Ještě se hraje o minutu potom díl, jo, je nastaven. V klidu jim to dej, tak. Holky, nekrátejte v tom útoku. Na jistotu ještě je spousta času. Ještě 5 minut. Bacha, vytahuje se. A je tam holky! Jdi. Nevadí, postavte se. Ven. Znovu. Jdi. No. Máš 6, ticho. Písk vám 6, prosím vás. Táťo, koukej proti míči, máš to? Jo! Hraj. Dobrý holky. Nevadí. Výborně, Katka, výborně, brána. Pojď víc do rohu, děti. Obrana je tam. Pojďte na černochy, ne? Teď už ne. No. Proti. Jo! Nevadí, dobrý, neuspěcháme to. Začněte znova. Vytahuje se. 2 vytažený. Jo, super, Ivanka, výborně, 10. Pavli. A jo. No tak. Stojte, jste 2. No. Klidu, ta si ho umí udělat. Klidu, boj. A teď nekřičte hlavně teď na stáji. Pojďte ticho, nekřičte Na nikoho. Pojď, Pavli. Pavli, Čo má? Máme, útok má. Dobrý, to je ono, holky. Pěkně, v klidu, Báro, v klidu. Pořádnou rozehrávku. Jděte od sebe, jste v kuglu. Markéta, správně. V klidu hrajem. Výhoda. Máte čas, holky. Stoj! Výborně, Štěpo, paráda! Lepší ty přihrávky. Pojďte znovu, lepší přihrávky.
Jo, Káťo, super! Pavla, Každá. klidu, super, Drž, výborně, drž, Katko. Ječko, drž. Jdi, ne. Taky drž. Nevadí. Holky, obsaďte to! Jani. Pěkný obrana, pěkný. Klidu, jo, pojďte si pro ně v klidu. Ale ten palec je pořád to. Nevadí. Bereme bez faulu, jo, podržíme už tady. Pěkně, Takže ta tabule je už s timem, jo? Ta tabule je už s timem, já jsem to jo, stopla. takže to bude přesně dobrý. Já jsem hlásila, že jsem to stopla. Jdem si pro to! No, Super, tak na Černocha, honem! nenechte je vystřelit. Jdi! Už je málo! Nenech! Jo! Rychle rozhoď! Holky! 7 sekund! Sebereme! Jo! Jo, my jedeme na motorce pryč. My jedeme dom. Pojď sem, musíme pozbírat ty míče. No, musíme pozbírat míče. Čau. Už jsem dokonce, veď.